A jdeme na hrudník. Oživíme celý hrudník. Je to ten krásný dotek, něžný dotek. A uvědomíme si i sebe sama. Hluboký nádech. A jdeme na důležitou oblast. 90% imunity v našem bříšku. Začínáme vpravo dole. Vzestupný tračník, příčný tračník a sestupný vyprázdnění. Takže jako hodinové ručičky jedeme denně v posteli. Nezapomínejme, tady je základ, ale už i kolena jsme pružní. Přidáváme. Výborně a jdeme zpátky na záda. Tady běží nejdelší dráha močové cesty, močový měchýř. Tady zase máme spazmat. Takže oživíme, rozpustíme tuto oblast. A nyní budou velmi oslabené ledviny únoru, takže pomůžeme. Nejstudenější orgán v těle, ledviny. Ledviny, teplo našim ledvinám. A už zase kolena, protože přes koleno běží dráha. Výborně. A jedeme dolů, vezmeme si kouzy u palců. A oživíme celou oblast křížovou, kde tež jsou už usazeniny. A končíme na krásném místě, Němci proto mají slivko. Opo! Takže oživíme tuto část. Výborně. A nohy k nám taky patří, protože od prstu začínají zase všechny dráhy. To znamená, že jedeme až k těm prstům. Oživíme. Na závěr dráha jater, důležitý čistící orgán a oživíme ještě celé nožiče. Postavíme se a uvědomíme si ohromný rozdíl před tímto krátkým svým působením, dotekem a zharmonizováním sebe sama. A největší nepřítel naší imunity je smutek, stres, zármutek, největší posilovač, radost a smích a my si dovolíme. Chceme být zdraví, přijdeme před zrcadlo, napneme prsty, vytřeštíme na sebe oči, nevěříme, koho vidíme ráno a uděláme lví grimasu, malá jogová pozice. Ještě jednou napneme prsty, vytřeštíme oči. A pak se rozřechtáme na celý dům. Ha!